Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Vítám, tady je Radžníš a vítám tady všechny své odběratele stále, nové i náhodné chodce a v Sojce a budeme věštit ze sojčího peří. Mám tady připravené i špalíčky a mám tady připravené symboly z delfíního šakty. Tak uvidíme, co nám tady dnes vyplyne. Tak. Zajímavé je, že jedno pírko nevypadlo ze sklenice, takže ne všechno půjde do hry. A poprvé v Sojce nám takhle pěkně vypadlo to klasické sojčí pírko se všemi modrými barvičkami pěkně navrch, že ho můžeme vidět. Já to beru jako znak nějakého štěstí, požehnání, které je v obrácené situaci. Tedy já ho nevidím. A my teď v tuhle chvíli ho můžeme vidět, ale ve situaci, ve které jsme, ho nevidíme, protože je obrácená dnem vzhůru. Zdá se, že nějakým způsobem je ta situace obrácená dnem vzhůru asi jako loď, když se překlopí na vodě. Tedy všechno je vzhůru nohama, ale v tom všem je nějaké požehnání, nějaké štěstí, které totiž tímto způsobem mohu zahlédnout. Ať už se děje ve vašem životě cokoliv, ať je to těžké, lehké, ale symbolicky je to převrácené, dívejte se do té situace, neobracejte se k ní zády, protože v té situaci uvidíte skrytou příležitost, skrytý poklad, ale pouze za předpokladu, že se do té situace budete dívat. Tak. A víc mi k tomu nechodí. Takhle. Jediné, co tam vidím, je, že v tom nejste sami. Že tam je ještě někdo jiný, kdo to vnímá podobně jako vy. Ale to je asi tak celé, co vám k tomu můžu říct. Uvidíme, jestli se něco změní, když do toho vhodíme kameny z delfíního šakty. Uvidíme, jestli se nějaký kámen přilepí k tomu štěstí nebo k té dvojici. Možná, že bychom potom mohli k tomu říct něco víc. Tak. Lístek štěstí, teda lístek, pírko štěstí je v tomto místě a zakutála se pod něj kamínek. Tak já to opatrně vytáhnu. A ten kamínek, který se pod něj zakutálil, je symbol, teď bych ho správně postavil, a jmenuje se odsávání negací. A říká, že vlastně díky němu máme schopnost prostoupit k dolním světům, rozpustit strach a úzkosti a můžeme posílit vnímání sebe sama. A ten symbol odsávání negací znamená, že vlastně to štěstí je v tom, že celá ta situace působí jako velký katalyzátor, že tím, že se to stane, tak vlastně se z celé té situace odsaje negace. Z vás, z ostatních, z té situace samotné, od přihlížejících, že je to vlastně komplexní očištění. A teď mi nechodí jenom karmické, i když samozřejmě je to prostupnost k dolním světům, takže i do podvědomí. Ale skutečně
i takové té zhuštělé negativní energie té přítomnosti. Jako když si chováme v sobě ty strachy, ani nevíme, že je v sobě chováme, tak to všechno se vyčistí. A mně přijde, že to požehnání je vlastně v tom, že my budeme pak prázdní, zdánlivě bez energie k pohybu, k tomu něco udělat. A nevím, proč teď mi chodí ještě vytáhnout tenhle kamínek, protože byl vedle. A tenhle ten symbol představuje výjimutí z reality. A ten symbol vlastně představuje velkou ochranu v delfíním šakty, ochranu pro duši a pro tělo. Je to takový v podstatě kokon, do kterého se ta situace zabalí. A je to jako kdybyste nad ní vytvořili ochranu. Takže nehledě na to, co se děje, nebo co se bude dít, nebo co se dělo, tak vlastně celá ta situace byla zabalená v tom kokonu té delfíní energie a byla pod ochranou, co znamená, co se stát mělo, se stát mělo a stalo se. A naopak, co se má stát, stane se a nezabráníme tomu. Takže v tom je velká jako ochrana. Takže není třeba tam mít pocity viny, není třeba tam mít nějaké sebemrskačské myšlenky, že jsem mohl pomoct, že jsem mohl udělat něco jinak, že jsem, ne. A pak ještě zajímavé je toto pírko, které tady stojí úplně do výšky, že trčelo. A k tomu pírku máme přiložený kamínek, který představuje symbol otevírání. Tenhle ten symbol otevírá pouzdra v první čakře nevědomí a v minulých životech. A vlastně potom přes ten symbol do života proudí síla jako z jednotlivých linií toho člověka, z ženských, z mužských. A mně chodí, že tak, jak u toho bylo to pírko takhle nastojato, že se vlastně v té situaci jednak ocály všechny negace, bylo to všechno pod ochranou a vlastně se vytvořil ten kanál, nebo vytvoří, podle toho, jestli mluvíme o minulosti, o budoucnosti, protože tady to je přece jenom obecný výklad, tak se vytvořil kanál pro proudící sílu, která ochraňuje jako z té minulosti. A zároveň, protože je to otevírání pouzder v první čakře, takže i pročištění té karmy. Takže ano, i karma, ale ano, taky hodně těch věcí z toho přítomného života, tedy možná i z těch karmických jako kroků, které jsme udělali špatně v tomhle životě. No a ještě na doladění mi tady chodí vytáhnout špalíčky. Tak. Nuda. Zajímavý. Důvěra. Kariéra. Zklamání. Zloba. Žárlivost. A změny. Je zajímavé, jak přesně vedle té nudy stojí ty změny. A chodí mi, že v té nudě byla nevědomě vytvořená žádost o nějakou třeskutou změnu. To je to přesně, na co tady teď vykládám. Žárlivost, zloba, zklamání, kariéra, to je všechno to, co se tady čistí. A důvěra je to, co bychom měli mít. A to je to, co jsem se snažil tady vlastně vysvětlit. Z čeho by ta důvěra měla v této situaci plynout. Takže takhle to nechám, no a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují.
A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.